Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Filmar a vítejte u další epizody ze hry The Binding of Isaac Afterbirth. V posledních dílech se nám sakra, ale sakra nedařilo, tak uvidíme, jestli to teďkom pokoříme. Nejsem si úplně jistý, jestli to není tím, že hrajeme pořád Skynem, ale přijde mi to jako dost už na palici. Když už jsme dvakrát nebo kolikrát za sebou mohli dát jenom jeden penízek, no tak to fakt je hnus velebnosti. Tak, co my tady můžeme províst? Hele, tamhle je srdce, takže my se půjdeme podívat sem. Tady černý srdce. Black heart, evil heart. Ha. Tak a jdeme na to. Mouchy na jednu ránu, to je moc pěkný. Bubánci. Ne, byli jenom dole, jo, aha. Ježiš! Ne, pavučiny, bacha na ty pavučiny. Bylo zajímavý. Padlo celkem velmi zajímavě, popravdě. Tak, tyhle z nic už nebude, máme to tady penízky nějaký pěkný. 18, no dobře. To není teda žádná úplně pecká, ale co, že jo. Tak, si vezmeme wrench, lock up mom's pearls. Černý od Ingla. Aha. Aha, on si samoní pavoučky na pomoc, jo. Ale unaví se aspoň rychle. Aha, ale dostanu taky ránu od něj, když neuhnu. To už je logický. A teď už jenom pavouky. No už jenom 3 vteřiny na to. Ale, Duke. Je tady ten pomalejší. Ale plive taky dost hnusně a plive furt ty mouchy. Ale tak jako dáváme to celkem v pohodě. Tak to byl červenou mouchu, která byla úplně na nic. Oh, Steven a Gemini. Budu muset nějak tady pořádně rozčachrovat, ale vůbec mi nenapadá jak. A je, jedno dítě už se utrhlo. Musím dávat pozor na to, kdy vybuchne Steven, což se povedlo, koukám. A teď to děťátko stevenovský, malýho Stevena. A už tady máme 2 nakrklý děti. Tak, teď to dítě stevenovský musíme dávat bacha, potřebuje vybuchovat. Za nedlouho. To je ono, přesně takhle, super. Tak jsme to zvládli, máme tady ďábelskou místnost, jdeme do ní. Ty jo, 2 kočičí jo. To je moc pěkný, jenomže my si budeme moct vzít maximálně tak 1, že jo. Když to vezmu, jak umřu. Takže, ne. Ale je to obrovská škoda, fakt je to škoda. No nic, mohl jsem si tady vzít srdíčko, že jo, ale tak to už je mi teď asi na nic. Takže půjdeme nejspíš dál, i když my nejsme tak moc silný, než já si vezmu ještě 1. Spíš pro jistotu a pro klid duše. Tak, šup. Super. Tak jo, máme 7. Damage up. Ten jo, ten si vezmeme určitě potom. Asi jakože určitě. Ale ty, jeden ošklivko. Tak, co to tady máme? O, pěkný White Claw Hanger, Tears Up. No, Toxic Splash Damage, dobře no. Dobře. Tak, dobrý, taky zabito.
jsou tak napružený. Máme stejný range jako ty pavouci. A budou tady už kostlivci, bacha na to. Naštěstí se mi povedlo uhnout. Hodě to bolí na ty zemi, viď? Aujujuj. Dobrý. Zvládli jsme to. Zvládli. Vezmu si Champion Belt, Damage Up a Challenge Up. Když tady ten challenge jako... No, tohle je moc pěkný ovšem. Nahoře nemáme moc místa na to, abychom mohli nějak operovat normálně na tohohle blbečka, ale zkoušíme, uvidíme no. Oh, trefa. Dobrý. Dejme tomu. Oh, Gertie Junior. Toxic Splash Damage ani funguje úplně exkluzivně. Oh, dobře. Tohle nerad vidím. Tak, máme zatím jenom jednu rozmlácenou. Úplně super. Tak, a jdeme na druhou. Takže úplná pohoda. Teď určitě něco schytám, protože to trošku zkazím, už se vidím. Ne, dobrý. Už tady mám jenom larvičky. Hotovo, ďábelská, dobrý den, Krampus. No, to už nebude tak jednoduchý. Dobrý, mám povkou. Děkuji. Zvětšuju se moc hezky. Tak, máme teda jenom 14 peněz. To není teda nic moc, ale nic jiného nám nezbývá, než jít dál. Takže rovnou jdem. Jaký blbosti tady jsou, zaskouká, jaký hovátka. Nic. Takže bohužel z nikoho nic nevypadlo, ale tak co, že nebudeme to nějak asi moc. Curse of the Unknown, nevíme kolik máme srdíček. A run bag. A health up. Starý bandážem. Jsem prázdný kontejner na srdíčko, jo, super. Tak kofeinová pilulka, a jenom za 7. Já si vezmu, protože docela ještě furt nemám ten pocit z toho, že bychom byli ultra rychlí, takže... Já, zelenáči. Berkano. Nazdar holky. Už jste mrtví. O, netopíři. Ty netopíry nemám rád. Jsem s těma pavoučkama. Moc hezký. A na tyhle koukám, je to taky úplně super, na ty nighty. Takže můžeme do něj mládět a ono je zabije ta zelená věc na zemích. Resistance. Tak, máme tady nějaký prachy. Máme 20 a koupíme si určitě Mom's Lipstick Range Up a to je škoda, že tady nemáme ten Torn Photo, protože to si myslím, že už nedostaneme. Ale... Tak, Loki. Vůbec nevím, to je zase do kterého jsem šel. Že budeme spíš takhle typovat jako. Do kterého. Zkusím třeba tohohle, no.
A teď už vím, že jdeme do správného, respektive jdeme do toho, kterého jsme šli předtím. Ně, kde seš tady dole? Blbečku, to se furt portíš. Neporti se pořád. Bylo by mnohem jednodušší, kdyby si zůstal na místě a nic nedělal. 14. Máš je 14. Krása úplně. Tak šup, co my tady máme pěknýho? Srdíčka. Pavoučky, hm? 14, jo. To turn photo by se mi fakt líbilo, ale já ho nemám absolutně jak získat, takže bohužel nejspíš. A moment. Možná, držte palce. Jo, je tam. Máme turn photo. Naše týr se mírně zvednou. Grow hormony jsou sice super, ale tak jako můžu si vybrat jenom jednu věc. Tak jsem si vybral tohle. A navíc se to vybylo až potom, co jsem tuhle sebral. Tak, jdeme sem. Toothpicks! Tears, shot speed up, pěkný. Co my máme tady pěkný? Tak, aspoň víme už, kolik máme srdíček a tak. To je dobrý. My si tady stejně nemůžeme nic koupit. Takže jdeme rovnou sem a zkusíme tady nějak vymlátit, no, aspoň trošku. Au, nevím, co mě trefilo. Jo, on se do mě naspawnoval, aha, to neberu vůbec, jako že jsem za to nějak moh. Companionship. Tak, to byl náš Berkian, pěkný. Tohle už byla moje hovadina ovšem. Ale hodně level na nic. Řekl bych to i jinak, jo, podle těch bobánů, jo, ale nechtěl jsem říct, že by to bylo jako špatný a na prd v uvozovkách. Oh. Plus plopíci, aha, to je moc hezký od nich. Je tam jeden blbec, poslední. Dobrý, povedlo se. No, budeme asi dál. Jera! Tak to určitě nebudeme používat teď. To byla hrozná blbost. Oh. Aha, my tady máme ještě blbečka navíc. Si vezmem Algis. Rezistence. Tady ještě jednu, tohle si pozbírám, zatím to nemá smysl. Tak máme tady Jitlívu. Použijeme ještě Algis. Pěkně. Moc ze skoupaní. S pavoučkama. Přestí tady takový průšvih koukám. Nestihl jsem to absolutně. A dobrý, to ještě celkem šlo. Máme šestky.
jsou pro nás absolutně jasná volba. A co my bychom se tady mohli koupit, no ale asi vůbec nic. Asi fakt nic, maximálně klíček. Za 3. Což je pěkná cena. A... dobře, no, tady máme zrovna křížkový šutr. Bohužel, asi nejsou tady bomby, No, mohl bych si koupit bombičky, že jo? Mám koupený bombičky. Jako to jde, že jo? Tím pádem já můžu zkusit odbouknout ještě tyhle ty dva blbečky. Který mi už dali 10 dohromady, hezky, pěkně. A tady je ten křížkový šutr. Pěkný. Jo, to se vyplatilo určitě. Tak šup. A pokračujeme do šaulu. Co my to tady máme pěknýho? Můžeme se tady odevřít truhličku s penízkama. S hodně penízkama. Zkoušíme zároveň tajnou. Tajná tam nebyla, máme judgmenta. Který ho nechci. Radši si vezmu tohle. A my tady máme speedballa. No, no, víc slotů na kartu, no nevím, no, jdeme nejdřív sem. Sojový mlíko. Ha, pro tu prču. Uvidíme, tohle bude aspoň sranda. Už nic jinýho. Jej, tyhle hovada. Jak tam mám prosím vás jako vidět? A tohle to je zajímavý. S tím splashem. To je blbý. Samozřejmě s tím lidem to asi nedáme jako jo, ale... aspoň je sranda. Tak teď si nejsem jistý, jestli jsem hlupák nebo jo. No, penízky jsem sbíral, takže blbec jsem. Už to vidím. Tak, můžeme použít asi, no Dagaz, nevím, klidně můžeme taky jako. Ale to není úplně to, co jsem chtěl, tady Hagaláš. To použili, já to pozbírám ještě, dáme to až v shopu. S tou Jarrow. A co bychom mohli tady jako si koupit, jo. A vezmeme si speedballa. Ještě fire rate up. To už víc snad nejde, ne, ale máme Halo. Všechny staty nahoru. Jako zajímavý na tom je, že vždycky se víceméně trefím, jako jo. Protože je to fakt hodně ošklivý tohle, teda, ale... jde do prčic kuličkou, nechci kuličky. No určitě to nebylo správně, jako jo, s tím, s tou sojovkou, to říkám na rovinu. Vy to víte moc dobře taky, víme to všichni. A zase druhou stranu, jako... proč ne, pro tu prču. Dobrý, vezmu si to, pokračujem. Auč, to je bloutí. Ale no tak. Ještě jednou jsem si v tom stál, jo. No tak to jsem ale ultra šikulka kouká. Au. To se mě překvapilo jenom v oko, zase v oko. Zase. Fakt ty oči, to je prostě pekelný, jako. Dobrý. Tam Jeru. Zase Dagaz. Tam si Jeru a jdeme sem. No.
určitě vám o tohle šlo. To bude teď, ježišmarja, mám malý kosy. A že jich je teda hodně. Kdyby za herbal, můžeme si ho klidně vzít. Tak, co mi tady s tím? Hele, já si tady asi nic nekoupím. Asi ne. Asi ne. Půjdeme normálně dál. A tady si musím dávat pozor. Tady musím použít správně džeru. Jo, co to je? It's double down time. Tohle nevypadá vůbec zlé, ale jako teď. Momentálně jako. No je to minimálně jako každopádně dost zajímavý. Snažím se to tam fakt nebrat, ale ono to není tak jednoduchý. Ježiš, bacha, čtyřkový holky. Ne, pozor, teď to ještě říkám, bacha, čtyřkový holky, ne. Hamnu do toho prostě, protože jsem šikovný, že ano. Ale... potvoro. Tak, pokračujem. Tam použijem džeru, teď už jo. Oh. Tak dobrý, máme tady spousty penízku. Ještě se podívám, hele, džera. Ansus. Nebo jaký Ansus? To je jaký Ansus? Nebo jaký Ansus? Tak teď tady máme dost peněz. Tak tady to musím obejít. Tak máme 93, 4 peněz. A můžeme tady ten asi nakupovat. Ale škoda one up, no. Můžeme si vzít one up. Můžeme si vzít blood clot. Dog food. No, můžeme měnit. Tears up. Můžeme si říkat ještě breakfast. A to už asi necháme být. Ty fado. No, tohle bude velmi zajímavý ještě. Uvidíme, jak moc dobře to půjde, jo, ještě. To je, je to fakt experiment hadr, jako jo. No máme 20, vzhledem k tomu, jak jsme byli předtím s tím hrozně úspěšný, tak... Ale jo, není to asi tak zlý, koukám. Ale jako uchylárna je to dobrá. Bombičky, oh lala, ne, blbě. Už jsem to viděl. Kde si vzít tady Head of the Keeper a budeme střílet pěkně, nebudeme střílet, jo. Oh. Cože budeme střílet penízky. No nic, ale máme šanci, že když zabijeme nějakýho panduláka, takže budeme dostávat z nich prachy, to je dobrý. Je ještě otázka, jak moc se nám to vyplatí. Hele, pěkně. Těmhle slzama si myslím, že nebudou tyhle ty malý absolutně nejmenší problém. Ouch! Hnul jsem, vy? Čumíš, já celkem taky kamaráde teda, povím ti. A vzhledem k tomu, jaký máme týr, tak jako koukám, že se celkem vyplácí, shopkeeper.
Ajajaj. Au. Pust mě! Volečku. Tak, klíčky. Samozřejmě všechny by nebyly dobrý. Všechny ne. Ale jo, dejme tomu, není to tak zlý. Ještě vyděláváme. Au. Tolik ne. Nejhorší na tom je, že on vlastně, že já mu vlastně pomáhám. Trošku tím. A použiju kupy. Mám víc života. Mohl jsem to použít teda až po tom srdíčku, co bysme si vzali, ale... Čert to vem, že jo. Dobrý to je. Já myslím, že to dáme. Ale tohle není pěkný od něj. Zase klíče. Dobrý, aspoň nějaký jsme zvládli zničit. Ježiš. Ale myslím jako, že nemáme nejmenší problém to zabít. Tak dobrý, takže my jsme to nakonec zabili. Říct, že to zkoukám teda, jako. To si dělá srandu, ne? Tak zkusíme to příště s jiným charakterem, protože to už bylo třikrát za sebou, kdy jsme hodili jeden penízek a to je všechno. Takže změníme to trošku, uvidíme, kdo tam bude příště. Já vám moc krát děkuju za to, že jste zhlédli tuhle epizodu, doufám, že se vám líbila. Podívejte se do popisku videa, má tam odkaz na moje trička na motivy The Binding of Isaac Afterbirth a to už bude doopravdy všechno. Mějte se hezky, zdraví vás Fimlar a čau čau.